Tak Mariane, v finále tady na dnešním Junior Cupu bude Slovácko se Zlínem, tak to musí určitě tobě jako hráči Slovácka dělat velkou radost. Tak určitě jsem rád, že se naši kluci dostali do finále a doufám, že ho vyhrajou. No. Měl jsi možnost dneska vidět už nějaký zápasy a jak se ti kluci líbí tady? Já jsem dojel před 15 minutama, viděl jsem na tomhle hřišti dva zápasy a zatím kluci výborní. Líbí se mi určitě. Co by si jim doporučil, aby se dostali jednou třeba do ligy nebo na úroveň, kde jsi ty? Tak nejdůležitější je na sebe makat a mít ten fotbal rád, věnovat mu všechno. Mm-hmm. Takže asi tak, no. Pamatuješ si třeba ty, když jsi začínal s fotbalem nějaký takovýhle velký turnaj nebo bývalý něco takového? Já jsem začínal v 6 letech a hráli jsme v 7. třídě, jsme hráli McDonald Cup v Praze, tam jsme skončili 5. a nestěžuju si, výborný turnaj taky. Něco, ale možná tohle, jak to tady vidím, tak se mi zdá, že to je možná i o trošku lepší, no. Budeš tady na finále, asi je zbytečný, komu se ptám, komu budeš fandit. Určitě naším, no, a doufám, že vyhraju.